systém Common Rail. Je to systém s přímým střikováním nafty přímo do spalovacího prostoru. Systém Common Rail vypadá na autě tak, jak je na obrázku. To znamená, palivo jde z palivové nádrže přes jemný čistič paliva do vysokotlakého palivového čerpadla. V tom vysokotlakém palivovém čerpadle vzniká vysoký tlak paliva až 2000 barů a toto palivo jde do zásobníku do zásobníku paliva, do railu, říká se mu Rail. Z tohoto zásobníku paliva je to palivo vedeno střikovacími trubkami do střikovačů, které jsou ovládány elektronicky od řídicí jednotky motoru. Na tomto obrázku je schéma toho systému Command Rail, takže zase v nádrži je palivové. Čerpadlo je podávací palivové čerpadlo, které podává to palivo pod tlakem asi tři bary. To palivo jde přes čistič paliva, přes jemný čistič paliva do vysokotlakého palivového čerpadla. V tom vysokotlakém palivovém čerpadle je nejdříve odpojovač jedné pístové jednotky, to čerpadlo je pístové, má tři písty. Takže odpojovač jedné pístové jednotky, regulator tlaku paliva který reguluje tlak toho paliva a přebytečné množství toho paliva jde zpětným vedením zpět do nádrže. Tlak toho paliva jde tímto vedením do zásobníku tlaku paliva, do toho railu. Zásobník tlaku paliva je vyrobený zase z lehkých slitin, tak aby byl dostatečně pevný i průžný. Na tom zásobníku tlaku paliva je snímač tlaku paliva, který sníma tlak, aktuální tlak v tom zásobníku. Je tady tlakový pojistný ventil, který slouží jako pojistka proti tomu, kdyby vznikl velký přetlak v tom zásobníku, tak to palivo je vedeno zpět do nádrže. A před každým vstřikovačem je omezovač průtoku. Je proto, aby když vstřikovač se stane vadným a zůstane pořád otevřený, aby tady neproudilo obrovské množství toho paliva. No, aby se ten protok prostě omezil. A zase tlakové vedení, střikovací trubka ke střikovači, který je přímo nad pístem v hlavě válce. Střikovač je ovládány elektronicky pod řídící jednotkou motoru. Řídící jednotka motoru potřebuje zase všechny snímače, tak jak jsme se je učili, například snímač otáček, motoru snímač teploty, na tomto obrázku je střikovací čerpadlo, řesto toho střikovacího čerpadla. Střikovací čerpadlo je montované na, buď na bloku motoru nebo na hlavě válců. Je poháněné od rozvodu motoru. Otačky toho čerpadla na různých motorech jsou různé. Tady je hnací hřidel, na tomto hnacím hřideli je excentrická vačka. Jo? E tato excentrická váčka pohání tyto pístové jednotky. Tady je píst, který zase, když jde dolů, nasává palivo, které je přivedeno tímto hrdlem přes tento pojistný ventil, přes saci ventilek do toho pracovního prostoru na ten píst. Při vytlačném zdvihu, kdy píst jde směrem nahoru, je palivo vytlačováno přes tento vytlačný ventil na výstup z čerpadla. Tyto pístové jednotky jsou v čerpadle celkem tři. Ty tři pístové jednotky musí stačit dodávat to množství toho paliva při maximálním střikovaném množství. Při tom minimálním střikovaném množství, například při volnoběhu, by to čerpadlo čerpalo velké množství paliva, které by zase šlo přes regulator tlaku zpátky do nádrže. Proto při například při volnoběhu nebo při deceleraci motoru se vypne jedna pístová jednotka. Vypne se tím způsobem, že je tady odpojovač té pístové jednotky. Je to zase klasický elektromagnet, do kterého, když pustíme elektrický prout, tak ten sací ventilek nechá pořád otevřený. To znamená, že i když tento pístek jde Nahoru do vytlačného zdvihu, tak to palivo nejde přes ten vytlačný ventil, ale jde přes ten sací ventil zpátky na sací stranu toho čerpadla nebo té pístové jednotky. Jo? Takže tady tato pístová jednotka je v tom případě vyřazena z činnosti. Pohyb toho pístu do dolní uvratí zase zajišťuje vynutá pružina. Před tím výstupem toho paliva z čerpadla je regulátor tlaku paliva. Tento regulátor tlaku paliva reguluje tlak toho paliva podle potřeby té řídící jednotky, to znamená ovládá ho řídící jednotka. Jestliže se tento regulátor otevře, palivo jde do zpětného vedení zpět do nádrže. Jestliže se uzavře, tak se zvyšuje tlak toho paliva. Na tomto obrázku je čerpadlo v tom kolmém řezu, to znamená, tady na tomto obrázku je vidět zase ta hnací řidel s tou excentrickou vačkou, tři pístové jednotky, z níž jedna jediná je ovládána tím elektromagnetem, nebo ten saci ventilek je ovládán tím elektromagnetem. Jinak všude na těch ostatních dvou, ten saci ventilek je ovládán tím tlakem toho paliva. Když se zvyšuje tlak paliva nad tím pístem, tak se ten ventilek zase uzavře. Na tomto obrázku je regulátor tlaku paliva. Do tohoto otvoru je přiveden tlak paliva od čerpadla. Tady těmito dvěma otvory jde palivo do toho zpětného vedení. Takže jestliže řídící jednotka pustí elektrický proud do této cívky, přitáhne se ta kotva a uzavře se tady tímto kuličkovým ventilem toto hrdlo. Tím pádem ten regulator tlaku je v poloze uzavřený a nepropouští žádné palivo. Zvyšuje se tlak paliva v tomto případě. Jestliže ta řídící jednotka vypne ten přivod elektrického proudu, tak to palivo, ten tlak toho paliva, který působí na tu kuličku, tak přetlačí tlak této pružiny, ten regulátor tlaku se otevře a palivo jde tímto otvorem zpět do nádrže. Tím, že to palivo pořád cirkuluje z nádrže přes to vysokotlaké čerpadlo, přes ten regulátor tlaku a zpátky do nádrže, zajišťuje se chlazení toho paliva, zajišťuje se nebo je to protipěnění toho toho paliva. Na tomto obrázku je vysokotlaký zásobník e, rail toho systému. Takže do tohoto hrdla je přiveden tlak paliva od toho vysokotlakého čerpadla. To těleso toho zásobníku tlaku paliva je vyrobeno z lehkých slitin, například z nějakých hliníkových slitin. Musí být dostatečně pevné, aby vydrželo ten tlak 2000 barů a zároveň musí být dostatečně průžné na to, aby když se otevře střikovač a znova zavře, aby se vyrovnaly ty pulzace toho tlaku paliva. Tady je převeden tlak paliva. Tady tento člen je snímač tlaku paliva, který dává impulzy do řídící jednotky o hodnotě toho tlaku paliva v tom, v tom raju. Tady tyto čtyři části jsou omezovače prutoků do střikovačů. Vždycky z toho omezovače průtoku jde střikovací trubka, Dostřikovače, takže omezovač průtoku. Na konci zásobníku tlaku paliva je ten pojistný tlakový ventil. Ten zabraňuje přetížení toho systému vlivem vysokého tlaku. Například, když dojde poruše regulatoru tlaku paliva, zůstane v poloze uzavřený a tlak toho paliva stoupne přes hodnotu 2000 barů, tak to, ten zásobník toho tlaku paliva by prostě praskl, nebo by se tady objevila nějaká trhlina. Proto je tady ten pojistný tlakový ventil, který upustí ten tlak paliva zpátky do nádrže. Na tomto obrázku je snímač tlaku paliva, který je montován na tom zásobníku tlaku paliva v tom railu. Tady je přiveden tlak paliva a na, na tuto membránu ten tlak paliva působí. Na té membráně jsou snímače, piezoelektrické krystály, které když se deformují nebo působí na ně nějaký tlak, vzniká elektrický e, impuls. Tady na této destičce je vyhodnocovací obvod, který tento impuls zesiluje a upravuje a posílá ho do řídící jednotky k vyhodnocení. Na tomto obrázku je pojistný tlakový ventil a omezovač prutoku toho paliva. Takže nejdříve pojistný tlakový ventil. Jestliže se v tomto místě zvětší tlak paliva, posune se tento píst vůči této prušině, otevře tady tento otvor a palivo jde tímto kanálem zpět do nádrže. Tím je jištěný celý ten vysokotlaký okruh. Omezovač prutoku. Omezovač průtoku pracuje tím způsobem, že palivo je přivedeno tady zhora. Je vedeno těmito škrticími otvory dále do střikovače. Jestliže ale tento střikovač zůstane v poloze otevřeno delší dobu, než má, to znamená, proudí tady velké množství toho paliva, které nestačí proudit těmito otvory, působí ten tlak toho paliva tady na tento píst, který uzavře vystupní otvor. Tím je tento omezovač protoku v poloze uzavřeno, až tady ten tlak paliva, který je v tomto místě na vystupu, zase klesne, ten písek se posune nahoru. Takže je to omezovač protoku toho paliva. Střikovače u toho systému jsou ovládány elektronicky od řídící jednotky motoru. Tady do toho místa je přiveden tlak toho paliva, který je pořád stejný. Jo. Do tohoto místa je přivedena elektrická připojka od řídící jednotky motoru. Funguje tím způsobem, že tlak paliva je přivedený až tady dolů do otvorové střikovací trysky. Tento tlak paliva působí zase na ten kužel té jehly střikovací trysky a snaží se tu jehlu ten střikovací trysky zvednout. Zhora na tuto tlačnou tyčku Působí rovněž tlak paliva, který je přiveden přes tuto škrtici trysku do toho prostoru na tu tlačnou tyčku. Tato síla, která působí na tu tlačnou tyčku, je větší než ta, která působí na ten kužel ze spodu na tu jehlu střikovací trysky. Jakmile ale pustíme do této cívky elektrický proud, vznikne magnetické pole a přitáhne se tato kotva směrem nahoru tím se otevře tady tento malý ventilek a palivo, které je nad touto tyčkou, je přivedeno do tohoto prostoru. Palivo je odsaď odvedeno pryč zpětným vedením do nádrže. V prostoru nad tou tyčkou klesne okamžitě tlak paliva a otevře se střikovací tryska a začne střikovat palivo. Na tomto obrázku je střikovač v poloze uzavřený a na tomto obrázku je střikovač v poloze otevřený. Tady to palivo proudí kolem toho kuličkového ventilu zpět do nádrže.